přineseme vám informace o aktuálních rekonstrukcích v Hranicích. Jak získat kotlíkové dotace poradil zájemcům informační seminář. Ukážeme vám, jak by měla vypadat palačovská spojka. Hasiči v Hrabůvce slavili 90 let od založení sboru. Součástí výročí bylo také rozsáhlé taktické cvičení. Hranice si opět vyzkoušeli, jaký by mohl být den bez aut. Festival tramských písní do Skaličky opět přilákal stovky fanoušků. Dobrý den, vítám vás u prvního říjnového vysílání. Na začátek pro vás máme informace o rekonstrukčních pracích, které v Hranicích momentálně probíhají nebo jsou těsně před dokončením. Práce na akci kanalizace a retenční nádrže stále pokračují, budou pokračovat vlastně v letošním roce i v roce příštím. Nejdál je asi retenční nádrž, která je u Veličky pod zámkem. Další dvě retenční nádrže jsou na obou stranách jezu, tak všechny tři tyto retenční nádrže se dále dokončují. Dále nám probíhají i práce v ulici Kropáčově. Tam my jsme museli udělat takovou technologickou pauzu a mohli jsme ty práce zahájit znovu v době, kdy byl vypuštěný jez, protože to nám způsobilo pokles spodní vody a umožnilo nám dostat se i do míst, kde to předtím nešlo. Dále nám pokračují práce v ulici Havlíčkově, kde pokládáme jak splaškovou, tak dešťovou kanalizaci ve spolupráci, tedy respektive VAK pokládá splaškovou a město pokládá dešťovou, pokládá se to do jednoho výkopu, aby se vlastně uspořily náklady a tato spojená akce probíhá. Momentálně v ulici Pod Křivým máme technologickou pauzu, ale vrátíme se tam, budou se tam dělat přípojky k jednotlivým domům. Byly zahájeny práce na revitalizaci sídliště Nová. Jde o jižní část sídliště, kde vlastně se dodělává poslední fáze, to znamená, že dojde k úpravě vozovky, k úpravě chodníků, dojde také k mírné úpravě zeleně. Jedno z kontejnerových stání bude přesunuto pod zem, to znamená, že už nebude hyzdit to sídliště, ale je to vlastně takový ten první krok k tomu, aby ta kontejnerová stání tam, kde to bude možné, zmizela vlastně z pohledu a nerušila ani vzhledem, ani případným zápachem. Zahájili jsme rekonstrukci hřiště na základní škole Šromotovo. To hřiště, to bylo vlastně nejstarší hranické hřiště s umělým povrchem a ten umělý povrch už byl hodně špatný, takže dojde k výměně toho umělého povrchu, ale zároveň dojde i k opravě běžeckého oválu, který už také byl na některých místech poškozený. Celá ta akce bude stát zhruba 1,5 milionu korun a měla by být dokončena do podzima. Práce na základní umělecké škole se nám blíží do finiše. V podstatě nyní se dělají ještě nějaké venkovní úpravy, zejména ta spodní část omítky, ten sokl, kde jsme bohužel narazili na beton a muselo se to pracně vlastně rozbíjet zbíječkou, takže tím vlastně došlo k určitému zpomalení prací. V letošním roce byla zahájena i rekonstrukce hřbitovní zdi, je to vlastně ta první etapa celkové rekonstrukce hřbitova v Hranicích. Tato zeď vlastně se opravuje, rozebírá, dostavuje nová, už byla ve špatném stavu. Tady ty práce byly komplikované v tom, že vlastně k té zdi přiléhají hroby a to znamená, že jsme je museli zabezpečit, aby nedošlo k jejich poškození. Práce by měly být hotovy tak, aby vlastně na dušičky už byl hřbitov připraven na větší nápor návštěvníků. Provádíme úpravy na mateřské škole Hromůvka. V podstatě jde o vybudování vstupu, vybudování WC, které budou přístupné i ze zahrady a další drobné práce, které se tam provádějí. Tyto práce by měly být hotovy do poloviny prosince a měly by stát zhruba 2 miliony korun. Město Hranice uspořádalo v zámeckém klubu v jeden den hned dvě informativní setkání pro veřejnost. Vedle semináře o kotlíkových dotacích došlo také na seznámení občanů s připravovaným obchvatem města. Loni se do první vlny kotlíkových dotací v našem městě úspěšně zapojilo pouze 27 žadatelů.
Právě od informačních seminářů a výrazné pomoci při vyřizování žádosti si město tentokrát slibuje vyšší počet žadatelů. Všem zájemcům jsou z dotací připraveni pomoct zaměstnanci Hranické rozvojové agentury při osobních konzultacích. Město Hranice však hodlá podpořit žadatele i finančně, a sice pokrytím 7% z nákladů na nákup nového kotle. Lidé tak nakonec mohou při využití dotace a příspěvku od města ušetřit až 92% z celkové ceny. Ve druhé vlně kotlíkových dotací se Olomoucký kraj zavázal k výměně bezmála 1800 kotlů za celkovou sumu 124 milionů korun. V Hranicích město vytipovalo přibližně 250 domácností, které by výměnu kotle potřebovaly. Pro ty z vás, kteří se nemohli zúčastnit, nezoufejte. Další příležitost budete mít v pondělí 9. října v 16:30 opět zde v Zámeckém klubu. A opět Zámecký klub jen o pár hodin později. Vedení Hranické radnice se zde pokusilo občanům přiblížit projekt severovýchodního obchvatu města. Ten by měl přetíženým hranicím výrazně odlehčit a odklonit část dopravy ven z města. Město Hranice se nyní snaží realizaci projektu za 500 milionů co nejvíce urychlit. A tady je ten hlavní argument, proč na to tlačíme teďka v této době, protože do roku 2020 jsou ještě peníze z Evropské unie na tyto věci. Nekonečný příběh palačovské spojky pokračuje. Podle aktuálních předpokladů by realizace klíčového dopravního projektu mohla začít do 3 let. Nám se pro vás exkluzivně podařilo získat několik vizualizací, jak by palačovská spojka měla vypadat. Požární poplach a evakuace mateřské školy. Tak toho byli svědky obyvatelé obce Hrabůvka. S výbuchem kotelny a následným požárem mateřské školky v Hrabůvce se museli vypořádat hasičské jednotky z Hranicka při rozsáhlém taktickém cvičení. Cvičení se kromě profesionálů z Hranic zúčastnili také dobrovolné jednotky z 9 obcí Drahotužského okrsku. Hasiči si mimo jiné vyzkoušeli záchranu uvězněných osob i postup při dálkové dopravě vody z lomu. O den později vyměnili hasiči v Hrabůvce záchranné uniformy za ty slavnostní. Během oslav výročí založení hasičského sboru položili věnec u sochy patrona všech hasičů svatého Floriána. A kdože to ten svatý Florián vlastně byl? Římský voják žijící na přelomu 3. a 4. století měl svého času svou modlitbou odvrátit plamenou zkázu. Symbolická byla také jeho smrt, když byl za svou křesťanskou víru za doby císaře Diokleciána utopen. Thank you.
Součástí hasičského víkendu v Hrabůvce byla také výstava modelů hasičských vozů a techniky dobrovolného hasiče Zdeňka Sklenaříka. Sběratel za 15 let nashromáždil téměř 800 modelů z celého světa. Že to jde bez aut, se veřejnost tradičně snažila přesvědčit akce Barevný den a Den bez aut, kterou opět uspořádalo město Hranice. Děti se opět mohly pobavit na Hranickém náměstí, kde pro ně byl připraven program plný her, soutěží a atrakcí. My jsme se ale zaměřili na to, jak letos řidiči v Hranicích ke dni bez aut přistoupili. Podívali jsme se na placená parkoviště, zda zejí prázdnotou a zda se tak lidé opravdu do práce vypravili po svých či na kolech. Tak a zde můžete vidět parkoviště pod zámkem. Tady je pro změnu zcela přeplněné parkoviště u letního kina. A o kousek dál, na Komenského ulici, se dokonce parkovalo i tam, kde se parkovat nesmí. Možná proto, že i parkoviště u stavebních stany bylo kompletně přeplněné. Již po 25. se ve Skalice uskutečnil festival tramských písní. Podle pořadatelů se však pravděpodobně jednalo o ročník poslední. Každý rok zhruba 10-12 kapel. Kapely sem jezdí z celé republiky i ze Slovenska. Volám oheň. Zapaluj oheň ve jménu kamarádství. No, tramping je asi, aspoň to tak vypadá opravdu na ubytě, nebo tak nějak končí, protože dneska mladí mají jiné cíle, jiné zájmy. My, když jsme byli mladí, tak vlastně pro nás ta romantika byla v tom, že jsme chodili po lesích, šplhali po skalách, já nevím, sjížděli řeky, stáli jsme, nebo seděli jsme okolo těch táboráků, setkávali jsme se, sjížděli jsme se z celé republiky vlastně třeba k jednomu ohýnku někam do lesa. No, to už dneska bohužel tak nějak skončilo, dneska v podstatě bez auta se nikdo nikam nevypraví. Letos se do Skaličky sjeli stovky trampů a fanoušků trampské muziky. Podle pořadatelů byl však letošní 25. ročník možná poslední. Oheň, hoří oheň. Skloň svou hlavu, stiš se a zastav svůj krok. Hoří oheň. Hoří všem tak, jako hoříval po celá staletí. Bohatým, chudým, tulákům a hlavně kamarádům trampům. Ať nám vždy hoří oheň ve jménu života a lásky. Naše první říjnové vysílání je u konce a já se těším opět příští týden. Na shledanou.